SPI International uvádí. Ztracený svědek. Mám tu zásilku pro pana Herona. Položte to sem. Co je? Mám tu zvláštní zásilku pro pana Jamesa Herona. Já vás slyšela, řekla jsem, dejte ji sem. To nemůžu. A co jako? Dát vám ji sem. Oslyšte, co pak vám nedošlo, že já jsem jeho osobní sekretářka a že já beru všechny jeho zásilky? Chcete ji převzít? Přesně tak, dejte mi ten balíček. To není balíček. Ať je to cokoliv, dejte mi to. A já to dám panu Heronovi. To není možný. Není to možný? Ne. Tak to vás budu muset požádat, abyste odešel. Hele, já se tím živím. Mám tu práci rád. Rozvážet zásilky mě baví. A když mi zákazník řekne, předej mu to osobně, jedině osobně, tak to musím udělat. Když mi řeknete, že mám odejít, prosím, ale tu zásilku musí dostat tak jako tak. A věřte mi, on ji v každém případě dostane. Odejděte. Poslyšte, jakmile odejdu, pošlou někoho jiného. A ten člověk asi nebude tak příjemný jako já. No dobře, tak to teda zkusíme. Pane Herone? Ano, omlouvám se. Ano, je to speciální zásilka. A musíte si ji převzít osobně. Ano? Dobře. Tak přijde. Děkuju. Janie. To je zvláštní. Vypadáte spíš jako Cynthia nebo Connie. To je pan Heron? Ano. To je pan Heron. Promiňte. Cože?
Dobrý den, miláčko. Sakra! V pořádku? Ne, spálila jsem se. Promiň. To je dobrý. Sakra! Pyžamo je v háji. Koupím ti jiný. Jenže tyhle už nemají. Tak ti koupím úplně jiný. Vy chlapi to prostě nechápete. Zrovna se snažím trochu uklidnit. Nejde totiž jen o to pyžamo. Nerozumím ti. Třeba jak jsi mě nedávno nechal večer čekat u Margaret, když se zdržel v práci. Zavolal jsem, že přijdu později. Jo, to tvoje účetnictví. Prostě jsem účetní. Margaret to pochopila. Seš zvláštní, Ville. Margaret pořád mlela o tom, že jejího manžela povýšili. Povýšení není to nejdůležitější. Myslím si, že je to dost důležitý. Miluju tě. Probereme to, až se vrátím z práce. Jo, tak se měj. Víc mi neřekneš? Umíš to přece mnohem líp. Taky tě miluju. Dobře. Ahoj. Ahoj. Ahoj, Ville, tak jak ti to jde? Jde to. To je dobře, na? Co je to? No, tohle musí být hotový do pondělka. Terry, to není možný, to do pondělka nestačím. Ville, možný je cokoliv, když se do toho pustíš. Jenže o tomhle účtu vůbec nic nevím. To je jeden z mých účtů. Aha, tak proč to neuděláš sám? Protože něco mám a jsem tvůj šéf. A co jako máš? Rande. Jsi ženatej, takže už si asi zapomněl, jaký to je, ale je to o moc lepší, než vysedávat před bednou s ohřátým jídlem. Nějaký přes čas? No jasně. Hele, myslím to s tebou dobře. Ty tohle zmákneš a já ti vybojuju to přidání, o kterém jsme mluvili. To bylo před půl rokem. Jestli to stačí do pondělí, máš na něj nárok. Terry! Radši se do toho pusť, Ville. Víš, jak šéf dovede bejt náladovej. Jasný? No tak si užij rande. To víš, že si ho užiju. Tak co? Jak dopadla schůzka s právníkem? Právník už to má za sebou. Ještě někdo? Sekretářka. Ani se nestačila leknout. Dobrý. Ještě kávu? Ano, slečno, až po okraj, prosím. Jasný? A co budete chtít vy? Pomerančový džus. A k tomu účet, krásko. Tak, ještě ten poslední chlap a jdem domů. Týden jsem nebyl doma, musím si odpočinout. Domov zase takovej zázrak není. Díky, slečno. Už toho mám plný zuby, potřebuju pauzu.
Parchanti Lakomi. Už se nemůžu dočkat, až tenhle den skončí. Ještě poslední zakázka. No tak, Devline. To není obyčejná práce. To je dobrodružství. Hele, drž hubu, jo? A jeď už. Špatný zprávy. Kdy přijdeš domů? Nezlob se. Vím, že jsem slíbil, že budu chodit domů včas. A co večeře? Budu tady ještě tak 5 hodin, takže si na něco zajdu tady poblíž. Myslela jsem... Až přijdeš, tak mě vzbuď, jo? Pokud vůbec dorazím. Asi tu zůstanu přes noc. Nesnáším, když přespáváš v kanceláři. Já vím. Pak ti to vysvětlím. To Terry, pitomec. Dobrý na tom je, že konečně dostanu přidáno. No, miluju tě. Já vím. Jsi ještě nezažila všechno. Kašlu na to, jdu se najíst. Hned jsem zpátky. Dobrý večer. Je tam chladná, co? Když myslíte, já nebyla od rána venku. Kávu? Ano, prosím. Tak co si dáte? Vážně jste nebyla celý den venku? Jo. Já taky ne. Práce? Jsem učitel. Aspoň třeba dostanu pořádný spropitný. Co si dáte? Ta sekaná je dobrá? To si dát nemůžete. A co třeba... hamburger? Ne, to vám taky nemůžu dát. Proč ne? Není tu majitel, ten totiž vaří. A co vy? Já dělám jen snídaně, vajíčka a tak. Co když nemám chuť na snídaně, co kdybych chtěl sekanou? Člověk vždycky nedostane, co chce. Když se ale snažíte, dostanete, co chcete. Jo. A co třeba? Promiňte. Americká jídelna. Říkala jsem ti, abys mi sem nevolal. Ne, řekla jsem to jasně. Do práce mi volat nemůžeš, já nemám čas. Ne, mám tu zákazníka. Ano, opravdu. Eriku, hele, už musím končit. Ne, hele, už musím jít. Eriku, pak si promluvíme, ahoj. Kruc. Haló? Je tam někdo?
Pomoc! Pomoc! Zavolám sanitku. Všude je tu cítit benzín. Tak, jak se jmenujete? Alan. Alan, dobře. A jak dál? Robbins. Alan Robbins, dostanu vás, odsud, nebojte. Alane! Pojďte. Vezu vám zraněnýho z autonehody. Můžete připravit nosítka? Prosím! Vydržte. Za chvilku budeme v nemocnici. Osm. Cože? Je vám hůř? Osm, dva. Dva, šest, dva. Co? Cože? Co to je? Jedna, dva, sedm, nula. Už tam skoro jsme. Zvládnete to. Osm, dva, sedm, šest, dva. Cože? Jedna, dva, sedm, sedm, nula. Co je to? Pomozte mi, ten člověk měl nehodu. To bude dobrý, dobrý. Dobrý, bude to dobrý. Jak jste na tom vy, pane? Nic mi není, nic mi není. Počkejte tady, někdo sem za vámi za chvíli přijde. Doktor Bender Nasal, prosím. Doktor Bender Nasal. Promiňte, pane. Mohl bych se vás na něco zeptat? Jestli to budu vědět. Pane. Archer. O co se jedná? Co je, o co jde? Pár otázek, pane. Mohl byste jít na chvíli sem, prosím vás? Ne, myslím, že ne. Vy jste policajt? Možná. Jak to, že ti utek? Co jsem měl asi dělat? Zastřelit ho přímo před nemocnicí. A proč ne? Ahoj, tady Devlin, potřebuji jednu adresu. Jo, jasně, že mám číslo auta.
řekla. Za prvé přece ti říkal, že zůstane v práci, a za druhý, kde jsme to skončili? Víš, že se mi líbíš, Terry? Aha, tak na co ještě čekáme? Kocour je pryč. A kočička si bude hrát. Tak jo. Co je? Jako bych něco zaslal. Prosím tě, nebuď paranoidní. Chyť si mě. Jasně, to víš, že tě chytím. Chtěl jsem nechat běžet motor. Ale kde pak, Marťáku? To ty nechceš střílet lidi přímo před nemocnicí. Tak jo. Je to na mě. Kde má auto? Asi v garáži. Vy jste paní Archerová. Ale kdo seš, kurva, ty? Co se děje? Tohle není on. Co ještě? Je to aspoň správný barák. Do prdele. Podívej, je to kočka. Nevypadá špatně. Co teď? Klid, parťáku. Dřív nebo později se náš chlapec vrátí. A do té doby se ho pokusím vystopovat. Řekl bych, že manžílek by měl být v práci. Třeba se tam vrátil. Máš problém? Nesnáším lidi, co zahýbají. Na světě jsou horší věci. Tak a teď se podíváme na muže Štíry. Máte konečně naději na štěstí. Tento den vám přinese hodně nezvyklých setkání. Chtělo by to rychlé reakce a citlivé rozhodování. V tom zmatku možná potkáte vysněnou princeznu. A teď si poslechněte, co čeká ženy Bíky. Bude to pěkně riskantní, milé dámy. Jste v povznesené náladě, protože víte, že se co nevidět objeví váš nový vysněný princ. Neváhejte se usmát na neznámého muže.
Tak jste se vrátil. Neměla bych chvíli počkat? Ne, ne, to je dobrý. A co si dáte? Můžete mi přinést kafe a... Zatím jenom to kafe. Tak jo. Jedno kafe, hned vám ho přinesu. Děkuju. Prosím vás. Toalety. Tamhle tudy. Díky. Třeba taky to, jak jsi mě nedávno nechal večer čekat u Margaret. Zavolal jsem Margaret, že mám moc práce. Jo, to tvoje účetnictví. Povýšení není to nejdůležitější. Myslím, že je důležitý. Miluju tě. Probereme to, až se vrátím. Tak se měj. Víc mi neřekneš? Umíš to přece mnohem líp. Taky tě miluji. Dobře. Ahoj. Ahoj. Napadlo mě... Že si možná dáte něco k jídlu. No, já děkuju. Zadarmo. No, no, děkuju. Nesnažím se vás balit. Promiňte, to se nepovedlo. Ne, já to chápu. Nechcete si sednout? Mám ještě práci. Jasně. Ale pak už budu končit. To jídlo je dobrý. Ani nevím, kam bych měl jít. To bylo romanticky. Budu tady sedět a jíst vajíčka. S tím taky počítám. A mohl bych se zeptat, proč? Vždyť mě ani neznáte. To mě na vás právě láká. Vidíte tu snad někoho? Takhle já trávím páteční večery. V tomhle podniku pracuju 12 hodin denně a tak nemám čas se seznámit. Takže jsem kořist? Nevypadáte jako moc rozhodnej člověk. Něčím mě přitahujete. Nevím... Dal jste mi velký zpropitný, dala jsem vám jen kafe, nedala jsem vám nic k jídlu, abyste mi stejně dal velký zpropitný. Lidi dávají malý zpropitný? Tak dobře. Takže počkáte? Velice rád. Opravdu? Budu tady sedět. Dobře. Kdybys tak věděl.
Co pak ti to není trapný? Tvůj manžel by mi měl ještě poděkovat. Víš, že ten člověk dneska zachránil někomu život? Jo. Opravdu. Viděl jsem to na vlastní oči. Jo. Je to tak. Možná, že bych se s nimi skamarádil, kdybych ho nemusel teď zabít. A tebe mě bylo líto. A když jsem viděl, že šukáš manželku někoho jiného, bylo mi z toho na nic. Jo? Jak to zvládáš, parťáku? Všechno je v pohodě. Zrovna jsem si s někým povídal. A s kým? Archer pořád nikde? Ne, tak to tam dobře ohlídej. Jasně. Hlavně buď v klidu, rozumíš? Pěkně jste mi to zkomplikovali. Promiňte. Jak dlouho jsem byl mimo? Něco přes hodinu. Sakra. Náročný večer. Nemáte tušení, jak moc. Dáte si ještě kafe? Můžem si o tom popovídat. Dobrý nápad. Děkuju. Voní. Vždycky je tu tak mrtvo? No, to je relativní. Takhle ticho tu je vždycky. Ale aby mi tu u stolku usnul tajemnej muž, to se mi nestalo. Poznali jsme se bohužel v dost nevhodnou chvíli. No, hlavně, že tu jste. Zrovna jsem přemýšlela, jestli vás nechám odejít. Nevím jistě, jestli jsem vám rozuměl. Věříte v osud? Myslím, že ano. Každý člověk má před sebou cestu a buď se po ní vydá, nebo se tomu brání. A když se rozhodnete po té cestě jít, život se před váma tak jako tak rozevře. A když se tomu bráníte, je to samá bolest. Nanicovatá práce, špatný vztahy. Doteďka jsem se tomu bránila. Ale teď už nechci. Můžu. Cože? Co to bylo? Asi jsem se do tebe zamilovala. Zbytek už je na tobě. Chceš mi něco říct o tomhle? K tomu už nemám co říct. Po dnešním večeru. Skončilo to? Jo, skončilo. Před 20 vteřinama jsem si myslel, že horší večer jsem nezažil. Stačí jediný slovo a okamžitě s tebou odejdu. Ani nevíš, jak se jmenuju. Řekneš mi to dobrovolně, nebo tě mám prošacovat? William. William? William Archer. Dobře. Tak William Archer, co teď? Jak se jmenuješ ty? Eleanor Hásová. Těší mě. Všichni mi říkají El. Mohli bychom ještě jednou? Jo, jasně. Páň. Ale má to háček. Co, tahle práce? Ne, bože, tenhle podnik tu bude ještě 100 let. To tady byl, když jsem předtím s někým telefonovala. To byl... můj přítel Rick, bývalej přítel. Včera večer jsme se pohádali. Řekla jsem mu, že ho opouštím. A on mi volal, abych se k němu vrátila.
A pak mi osud přihrál tebe. Tohle jsem nikdy nikomu neřekl. Byl jsem kdysi ženatej. Jednou večer jsem se vracel pozdě domů. Chtěl jsem jí překvapit. V duchu, jako bych slyšel už její vzrušený hlas. Vešel jsem do domu a bylo jasný, že je zle. Dole u schodu ležely pánský boty a po schodech se válelo oblečení. Hned mě napadly nejhorší věci. Znásilnil jí někdo? Zavraždil? Když jsem vešel do ložnice, hned jsem měl jasno. Umírali ošklivě. Ne tak rychle. Oni si to zasloužili. Doufám, že mi tvůj manžel odpustí. Jseš si tím vším jistá? Já bych to pochopil. Nikdy jsem si nebyla ničím víc jistá. Půjdu s tebou. Není to moc příjemný člověk. Tím spíš bych měl jít. Proboha, to je Rick. Ty mrcho. Hele, Ricku, je konec, chápeš to? Už jsem ti říkal, že já rozhodnu, kdy bude konec. Hele, buďte rozumnej. A ty seš kdo sakra? Jsem její kamarád, který jde pomoc odvést věci. Ona žádnou pomoc nepotřebuje. A ty si zase zalez zpátky pod kámen. Ricku, přece není nutný, abys hele, tady... Hele, ne to! Nebo co? Ville! Nech jí na pokoji! Ricku! Radím ti, nech jí na pokoji. Ricku! Ne. Tak jo. Ricku! Do hajzlu. Není ti nic. Není ti nic? Hned jsem zpátky, ano. Jak dlouho? Co jak dlouho? Vy dva, jak dlouho? Aha, dnes večer... Tak jednu, dvě hodiny. Další osudový setkání. Jo. Teď nevím, co říct. Odpusť mi. Dávej na ní pozor. Nezlob se, že jsem ho praštil. Ne, to bylo takový romantický. 5 let a takhle hrozně to skončilo. Ale takovýmu chlapovi se těžko říká. Teda dokud ses neobjevil ty. Takže ještě jedna záležitost a jsme volní.
co je. Tak co, objevil se tam? Ne. Tak co budem dělat? Jen čekat. Ten chlap je přece účetní. Co pro Boha může dělat? Určitě brzy přijde. Doufám, že máš pravdu. Už to dlouho nevydržím. Mám z toho husí kůži. Ty jejich oči. Tak se na ně nedívej. Sakra. Jak může někoho bavit dělat práci účetního? To nebude trvat dlouho. Nechceš počkat v autě? Ne, chci jít s tebou. Možná, že tam ještě bude i on. Pomůžu ti. Asi bych se vám měl omluvit, paní Archerová. Váš manžel má sebou dámskou společnost. Jo? Už jsou tady. To jich je víc? Archer má sebou ženskou, je mi povědomá. Tak, dobře. Jedu tam, nikam nechoď, jo? Nespěchej, to bude snadný. Medy? Medy! Třeba usnuli. Žádný proč se nekonal. Řeknou mi kde, kdy a kdo. Ale nikdy neproč. A ona byla součástí toho kdo? Berte to jako prémii. Ona vás podváděla. Udělal jsi hroznou chybu! Tak mi to řekni! Co ti mám říct? Co se dneska večer stalo? Já o tom vůbec nic nevím! Má pistoli už zastřelil! Tak se pojď, Archere! Ty mě zastřelíš! Když sem nepůjdeš, tak jo! Už zastřelil dva lidi! Zatraceně, Manny. Manny. Kde seš? Manny!
parťáku. Položte tu pistoli. Otočte se. Můžete mi vysvětlit, co tu děláte? Můžu? Pomalu. Zvláštní agent Devlin? Spokojená. Zvědavá. Můj parťák mi volal, protože sledujeme jednoho muže, Williama Archera. Jak se váš parťák jmenuje? Manny Rodriguez. Radši pojďte se mnou. Proč? Máte tušení, co měl váš parťák v úmyslu? Říkal jsem vám, že jsme sledovali Archera. Je to účetní, který bydlí tady. Manny mi volal, že Archera zahlídl, že jde rovnou sem. Tak takhle vedete vyšetřování, nemají být snad podle standardního postupu. Při sledovačce pokaždý minimálně dva agenti? Na standardy nikdy není čas. Měli jsme s Mannym ohledně Archera podezření, ale nešlo o oficiální šetření. Zdá se, že vaše podezření mělo reálný podklad. Zákazníci jeho firmy ho podezřívali ze spronevěry, ale netušil jsem, že by mohl dokonce... Zdá se, že ho jeho manželka podváděla. Ta žena je Maddie Archerová, muž Terry Baskin. Oba byli zastřeleni, všude kolem byly prázdné nábojnice. A co on? Taky po něm někdo střelil, ale vypadá to, že se urputně bránil. Co víme určitě je, že zemřel rozdrcením lebky. Ten Archer bude dost chladnokrevnej. Mohl bych tu být chvíli sám? Ano, jen se ho nedotýkejte, koroner je už na cestě. Manny, ty šmejde jeden. Ty jsi to teda vážně pěkně posral. Ty parchante. Ale bude se mi po tobě stejskat. Archer se nedožije rána. A ty už si, kamaráde, na cestě do pekla. Stojí to za hovno. Snažil zabít Vile a proč zabil tvoji ženu a toho chlapa? Tohle je nejšílenější noc, co jsem zažil. Jel jsem odsud zpátky do práce. Viděl jsem převrácený auto, vytáhl jsem z něj chlapa a auto vybouchlo. Odvez jsem ho do nemocnice. A toho chlapa, co byl u mě doma, jsem předtím viděl u nemocnice. Co to bylo za chlapa? Ten v autě? No jak to myslíš, El? No, kdo? Byl těžce zraněný, byl v autě, co spadlo dolů ze silnice. No a víš, kdo to byl? Ne, teď je v nemocnici. Ten chlap, jasně, ten chlap v nemocnici, co když měl něco společného? Nemocnice u svatého Patrika. Dobrý večer, nepřivezli k vám dnes večer, jak se jmenoval? Alan Robbins. Alana Robbins. A je mi to moc líto, ale on zemřel. On je mrtvej. Sakra! Snažili se ho zabít. A já ho zachránil. A teď se snaží zabít mě! Kdo? Co jsou zač ty lidi? Co jsi udělal? Zabili moji ženu! Bože!
Hel, nezlob se. Co budeme dělat? William Archer je zodpovědný za smrt své ženy Maddie Archerové, jejího milence Terry Baskina a zvláštního agenta Mannyho Che Rodrigueze. Pohybuje se v posledním modelu Chrysleru, je ozbrojený a nebezpečný. Může s ním být neznámá žena. Snad vám nemusím říkat, abyste byli opatrní. Je to chladnokrevný vrah, zabil jednoho z našich lidí. Takže rovnou střílíme. A teprve potom se ptáme, jasný? Silný slova. Zabil mi parťáka. Pokud vinu neprokážeme, je nevinný, tak to v Americe chodí. Stejně jako mír dosahujeme válkou. Tenhle hajzl mi zabil parťáka a další důkazy už nepotřebuju. Kdybyste náhodou něco zaslechla, dámo, zavolejte mi na tohle číslo. Já jdu na vzduch. Pitomec. Skvělý. Nevím, kdo by mi zrovna teď mohl volat. Haló? William Archer? Haló? William Archer? To jsem já. Kdo je to? Zvláštní agentka Kat Vasquezová z FBI. No, myslím, že víte, proč vám volám. Lítáte v pořádném průšvihu, pane Archere. Zabil moji ženu. Kdo zabil vaši ženu, pane Archere? Byl u nás doma. Zabil moji ženu a čekal tam na mě. To je dost přitažený za vlasy, pane Archere. Mám snad věřit tomu, že zvláštní agent Rodriguez zabil vaši ženu, jejího milence, a pak na vás čekal, aby vás mohl taky zabít? Ježíš, já nevím, jak se jmenuje, prostě mě chtěl zabít, to je jediný, co vím. A co ten milenec? Terry Baskin, to je můj šéf. Víte, co se myslím, pane Archere? Myslím, že jste přišel domů. Našel ženu v posteli s vaším šéfem a zabil jste je. A zvláštní agent Rodriguez si vybral špatný den na návštěvu. Co to povídáte? Jste vyšetřován ze zpronevěry, pane Archere. Členem vyšetřovacího týmu byl i agent Rodriguez, který k vám dnes večer přišel. Aby mě zabil! Musíte mi věřit. Já nikoho nezabil. To on zabil moji ženu. Já jsem účetní, ale nic jsem nespronevěřil. To vůbec nedává smysl, pane Archer. Teď je třeba, abyste sem přišel a vypovídal. A potom budete mít možnost hájit se. Chci, abych se vydal do rukou policie. No a co chceš dělat? Nevím, co mám dělat. Je to na vás, rozhodněte se, pane Archere. Já jsem nikoho nezabil. Kde jste teď, pane Archere? Pane Archere. Sejdu se s váma. Řeknu vám, kde jsem. A když se vám nebude líbit, co řeknu, tak mi zatknete, co mi zbývá. Tak řekněte mi, kde jste, pane. Jsem v americký jídelně. Dám vám jednu šanci, pane Archere. Ale nesmíte mě zklamat. Thank you.
Pohlídejte to tady, než přijde soudní lékař. Dovnitř nesmí nikdo kromě jeho týmu. Reggie, tady Kat. Hele, můžu tě o něco poprosit? Jo, já vím, že je pozdě, ale můžeš mi udělat něčí profil? Není to pachatel. Je to zvláštní agent Trevor Devlin. Jo, já vím, že je od nás, proto tě tak prosím. Jo. Děkuju ti, Sparksy. Seš dokonalej. Dobrý večer, zůstaňte tady, ještě se vrátím. Neboj, Manny. Pošli k čertu, kamaráde. Něco děsného, jestli mi neuvěří. Zavřou mě. Bile. Zavřou mě na strašně dlouho. Jak se to mohlo stát? Vždyť jsem nic neudělal, do prdele! Bile. Sedni si, prosím tě. Poslyš, to bude dobrý. Doufejme. Přítelkyně. A jmenuje se nějak? Eleanor Hassová. Byla jste dnes večer s ním? Jo, byla. Proč? Jak to myslíte, proč? Celkem jednoduchá otázka, pane Archere, proč? Večer jsme se seznámili, potom co Will zjistil, že ho žena podvádí. A zabili? Ne, to udělal ten chlap. Toho agenta z FBI, toho máte na mysli? O agentovi z FBI nic nevím. Byl tam chlap, co mě chtěl zastřelit. Nandejte si je. Sednout. To jsme jako začení? Zatím ne. To dělám jen pro klid duše. Můžu? Tak, který z vás začne? No dobře. Tak se do toho pustím. Zabil jste zvláštního agenta FBI Manuela Rodrigueze, pravda nebo lež? Kde je? Tady není. Tak kde je? Tady! Pravda. Pak jste zabil vaši ženu a toho muže, se kterým spala. Je to pravda?
Líbíš se mi, Terry. Ne! Ne, nezabil! Vy buďte sticha, přijdete na řadu. Mám pravdu? Je to lež! Já manželku nezabil! Já manželku nezabil! Oba se podívejte na tohle. Je to muž, který vás chtěl zabít? Ano. To je on. Dobře, tak mi odpovězte, jen pravda nebo lež. Chci slyšet pravdu. Dnes večer jste zjistil, že vás žena podvádí. Ano, pravda. Asi tu zůstanu přes noc. Nesnáším, když spíš v kanceláři. Odešel jste z domu, aniž by došlo ke konfrontaci s ní nebo s ním. Pravda. Seznámili jste se spolu a oba jste se rozhodli začít znova. Riku, přece ale ne to! Nebo co? Pravda. Vrátíte se domů? Najdete tam manželku i jejího milence? Zabité agentem FBI. Bez zjevného důvodu se snaží zabít i vás. Vy se bráníte, jenže v sebeobraně ho zabijete. Co budeme dělat? Nic jsme neprovedli. Kdyby se někdo ptal, zabil jsem ho já. To všechno je pravda. Dost nepřesvědčivý. Copak se můžu vrátit na oddělení a říct jim, že i když všechno nasvědčuje tomu, že to byl zločin zvážně, podezřelej je ve skutečnosti nevinnej a chce začít novej život. Problém je v tom, že vám věřím. Ale jak pro Boha přesvědčíme ty ostatní? Proč? Proč? Vypadáte zklamaně. No... Myslela jsem, že... Nevinný, dokud se vina neprokáže. Tím se řídím. Je tu pár věcí, kterými nesedí. V kuchyni na podlaze byl kromě pistole i nůž. Rodriguez měl pokousanou ruku. Jo, kousla jsem ho. Všechny důkazy nasvědčují tomu, že Rodriguez vás chtěl zabít. Na místě činu byl jediný, kdo měl zbraň. Všechno nasvědčuje tomu, že jste se zoufale snažili utéct. Jediný, čemu nerozumím, proč? Řekni o té nehodě. Vybuchlo tam auto. Z toho auta jsem vytáhl chlapa, odvezl jsem ho do nemocnice a... Kdy to bylo? Dnes večer. Zatraceně. Alan Robbins. Oni ho chtěli zabít. To jsem nečekal, že se to auto bude kutálet. A sakra. Ten blbec ještě žije. Lidské tělo je úžasné. A co chceš dělat s tou bouchačkou, prosím tě? No co asi, můžeš hádat. Toho právníka jsem zabil, jak si chtěl, jo. Takže teď to uděláme podle mě, jo? Dobře. Izo chtěl střelit do hlavy? Jo, proč ne? Mám lepší nápad. Máš lepší nápad? No tak dobře, tak se ukáž, čeká. Hned jsem zpátky. Pomoc! Co? Hele, promiň, je ti špatně rozumět. Ty máš bombu? Proč si myslíš, že bomba je lepší? Třeba proto, že nebude mít v hlavě kulku. Opatrně, člověče. Sakra, jdeme. Meni! Do prdele! Jede auto, běž! Pojď, člověče, dělej honem! Pomoc! Haló? Pomoc! Je tam někdo?
ještě jsem ho měl zastřelit. Zavolám sanitku. Všude je tu cítit benzín. Jak se jmenujete? Alan. Alan, dobře. A jak dál? Robinson. Alan Robinson. Dostanu vás osud, nebojte. No tak co je s tím člověče? To budou asi baterky. Sakra. Přece si říkal, že je to baterkama. Tam se baterky nedávají. Neměl bych jim pomoct. Přinesu lopatku. Ježišmarja! Mám lepší nápad. Teď se to udělá podle mě, ano? No jo. Vezu vám zraněného z autonehody. Můžete připravit nosítka? Prosím. Vy jste teda nestrácel čas. Říkal si, že ten člověk mu mlel nějaký čísla. Jo, to je fakt. Byla to řada čísel, jenom prostě... No? Nevím, co to mělo znamenat. 8, 6, 2, 6, 1, 12, 12, 70... Jen vydržte. 8-2-6-2. Cože? Co to znamená? 1-2-7-0. Už tam skoro jsme. Zvládnete to? 8-2-6-2. Cože? 1-2-7-0. Co je to? Můžu se podívat na ten průkaz? To je ono. Shoduje se to. Rome, jaká byla ty další čísla? 127 120. Seďte tady. Tady zvláštní agentka Vaskézová. Číslo 2238 musí mluvit s agentem Sparksem z ústřední evidence. Díky. Co to mělo znamenat? Nevím. Bože, jenom doufám, že je na naší straně. Reggie, no tak ozvi se. Nejsou moc těsný. Ne, je to dobrý. 1-2-7-0. Jo. Až tohle skončí, Reggie, pozvu tě na steak. Jako bychom byli u toho. Hele. Jsem si z 99% jistá, že mluvíte pravdu. Ale zabil jste agenta FBI. A tak vás nemůžu jen tak pustit. Musím vás zatknout. Hlavně kvůli vašemu bezpečí. Bezpečí? Vždyť je mrtvej. 1-2-7-0 je číslo průkazu jeho partnera, agenta Devlina. A vy si myslíte, že nás chce zabít? Teď jsem mluvila s někým z ústředí.
Manuel Rodriguez pracoval s Devlinem spoustu let. Bosna, El Salvador, Mexico City, Brazílie. Devlin to dělá od 80. let. S ním si nezahrávejte. Tady mám auto. Jsou ty pouta opravdu nutný? Já přece neuteču. Předpisy. Jak dlouho to asi bude trvat? Dlouho ne. Agentko Vaskézová, přišel jsem si převzít toho vězně. Devline. Já ho mám na starosti, takže to není nutný. Ja, můj kamarád má na to ale jiný názor. Otočte se. Co pak? Záleží na tom. Dejte mi Archera a všechno bude v pořádku. Poslyšte, my přece pracujeme pro stejnou vládu. Ne, já pracuji uvnitř té vlády a to je velký a podstatný rozdíl. Skončil jste, Devline? Promiň, pusinko, to se ti moc nepovedlo. Musíš rychle utíct. Běž! Oba musíme rychle pryč, nikdo nám nebude věřit. Běž! Archere! Celý život. Před něčím utíkám. Teď mi konečně něco stojí za to, abych bojoval. Neumřeme. Neboj se. Neumřeme. Archere! Jste v cizím prostředí, pane Archere. Měl byste na sebe být hrdý, víte to? Rozložil jste moji operaci jako domeček z karet. Tohle už musí přestat! Nechte nás na pokoji! Prosím vás! Takhle to nefunguje. Tohle není hra. Já vím, že to není hra. Chci jenom žít jako dřív. Je mi líto, ale to nejde. Chci žít jako dřív. Já věci dokončuju. Neprodlužuju je. Říkal jsem si, proč jste se mi vy připletl do cesty. Vy jste účetní, pane Archere. Měl byste chápat, že tím, co dělám, usiluju o rovnováhu. Už toho nechce! Hajzle jeden! Zatraceně. Ale ne, pane Archere. Už po druhé dneska mám smůlu. Víte, čím se lišíte vy, amatéři, od profíků? Prozradím vám to. Neprůstřelnou vestou a municí. Bojím se. Nic. Je mi to líto. Postavte se, pane Archere, a vy taky, slečno. Já nemůžu. Už nemám žádný náboje, tak prosím vás, nestřílejte.
Dal jste mi malý zpropitný. Cože? Váš kamarád měl pomerančovej džus a dal jste mi strašně malý zpropitný. Svět je malej. Mnohokrát jsem byl svědkem smrti, pane Archere. Měl byste být hrdý na to, že jste vzdoroval nejdéle. Škoda, že jsem se na vás nemohl víc soustředit. Mohli jsme si ušetřit hodně potíží. Teď je čas zemřít. Děkuju. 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 Tak a co teď? No, pane Archere, jste volný. Jako byste to nebyli. Vemte tu dívku. Děkujeme. Pane Archere. Děkujeme. A utíkejte. Díky. Hodně štěstí. Cítím se skvěle. Paní Archerová. V českém znění spolupracovali Libor Hruška, Libor Terš, Šárka Vondrová, Radek Hope, Pavel Vondra, Radovan Vaculík, Oto Rošecký, Vanda Konečná, Hana Jiříčková, Marcela Kyselová, Milan Stejskal, Věra Vajsarová, Andrea Bodnárová, Martin Porubský a Milan Soták. Pro SPI vyrobila Saga TV v roce 2010.